došlo bez toho za COVID nejak proto. Projekty, ale pil jsem zadejmají desítky. Ale pil jsem Lumerin 12. Tady ten čtvrtý. A to bylo dobrý. A desítka je taková. A vy jste desítky český jsou. Pážam je lepší pivo, a to je Urbanovo. To Maďari. Á, nie je pravda. Najlepšie vaše pôde. Aj kušovice. A toto pakuje. Kušovice. No, ale už. Hele. Mám republiku plentou. Ja furt žiju v Československu. To už je stará piča. To jsem byl zajebol, protože já mám republiku projítal od Šumavy, tak mám odpočívat, jak se to zpívá.